Takže ještě jednou děkuji za pozvání, děkuji za představení. Snažila jsem se tam nedávat žádné rovnice a vztahy, abych vás nevyděsila. A vlastně téma mé přednášky, jak název napovídá, bude o obrázcích nebo potažmo o videích. A důvod je ten, že já sama jsem z oddělení zpracování obrazové informace, což je jedno z oddělení Ústavu teorie informace a automatizace Ústavu akademie věd v Praze. A vlastně oddělení vedu a je nás tam tak přibližně 30, když počítám i doktorandy a bakaláře a diplomanty. No a zabýváme se výzkumem metod, které slouží pro analýzu fotografií, videa, prostě jiného obrazového materiálu. No a tak nějak 5-10 let zpátky samozřejmě se nám ten náš obor poměrně změnil tím, že neuronové sítě, které už tady existují dlouho, ale vlastně díky tomu, že počítače nebyly až tak vyspělé a i ty metody se vlastně vyvinuly, tak těch 5-10 let zpět se nám začaly ve velkém vlastně hrnout do toho našeho oboru, takže obor se velmi změnil. No a dneska vlastně ty naše zkušenosti se sítěma se dají aplikovat i třeba nebo znalosti k vysvětlování, k povídání o těch toolech, které asi každý znáte, jako jsou třeba ChatGPT nebo jiné softwary pro generování obrázku, videí a tak dále. Ještě abych uzavřela tu část o našem oddělení, tak vlastně zabýváme se jak výzkumem, teda to hlavně učíme na dvou vysokých školách, na Matfizu a na Jaderce v Praze. A máme více či méně českých či evropských projektů a provozujeme také komerční výzkum. Takže to je tolik k představení. No a teď, co se týče obrázku, tak obrázky, když teda nebudu brát jako umění obrázek něco, co někdo nakreslí úhlem na zeď, tak první je skoro fotografie nebo heliografie se objevila v roce 1826, to je ten obrázek vlevo nahoře. Pro zajímavost, první obrázek Země byl pořízen roku 1966. Jak už se říká, obrázek nám vydá za 1000 slov, ale zároveň, a řekla bych, že v dnešní době to platí čím dál tím víc, že když vidíme nějaký obrázek, tak je dobré se zamyslet, co vlastně vidíme a jestli to, co vidíme, může nastat, protože v současné době obrázky můžou vznikat různým a nevždy jaksi legálním způsobem. Když mluvím o obrázcích, tak tím nemyslím jenom fotografie, co vlastně si třeba každý z nás může pořizovat mobilním telefonem nebo fotoaparátem, ale tady vidíte takový nějaký souhrn snímků nebo datových souborů, které my taky bereme, jakože to jsou obrázky, případně videa, což asi mnoho z toho poznáte, o co jde. Tady třeba termální data nějakého domu, kde můžeme sledovat tepelné úniky, můžeme pracovat s vesmírnými daty, můžeme mít tady magnetickou rezonanci lidského mozku, můžeme mít dálkový průzkum Země, kde vlastně ve falešných barvách jsou zachyceny různé vlastnosti toho povrchu. Tady máme povrch Marsu, takže nejsou to vždy jenom prostě běžné fotografie. No a máme co zpracovávat, by se dalo říct, protože zaprvé nám neustále narůstá počet různých snímacích zařízení, které něco jako obrazovou informaci může poskytovat. No ale taky obrázky už pořizuje dneska kde kdo. Tady na tom levém grafu vidíte, že v průměru na těch různých kontinentech, kolik jedna osoba v průměru pořídí fotografií za den. Jo, takže vedou Spojené státy, kde prostě průměrná osoba tam denně nafotí 20 fotek. A to mluvíme pouze o fotkách, jo, to nemluvíme o prostě datech pořizovaných v nemocnicích nebo v nějakých specializovaných laboratořích. No a tady ten druhý graf nám ukazuje, jak vlastně narůstá počet snímků, takže tady máme, že v roce 2023 letos máme nějakých 12 bilionů fotek za rok. Ano, a takhle jako nějaká úvaha, jak by to mohlo lézt,
do budoucna s tím, že když bychom se podívali na videa, tak zase odhaduje se, že v roce 2023 za jednu minutu je na YouTube nahráno v průměru 500 hodin nebo víc než 500 hodin, což jsou za 3 týdny videí od různých uživatelů. A zase je to jedna specializovaná služba, videa se pořizují jinými způsoby, takže těch dat, které můžeme zpracovávat, je daleko, daleko víc, než vlastně reálně zpracovat, a rozhodně nemůžeme zpracovávat pouze lidskými silami. No a když teda tady máme nějaký exkurs do obrázku, já vždycky historicky začínám, ať už na svých školních přednáškách, na univerzitách nebo i jinde, že obrázky mají vždycky nějakou svoji historii, mají určitý význam a vlastně i se v podstatě projevuje vývoj, kulturní vývoj, co se děje okolo ve světě, protože tenhle obrázek je v oboru zpracování obrazové informace velmi slavný. Je to obrázek, kterému se říká Lena, a vlastně na tomhle obrázku se v různých časopisických článcích z našeho oboru ukazuje, jakým způsobem ty metody fungují, jestli dobře třeba je umíme zaostřit, jestli umíme detekovat hrany, to znamená říct takhle, kde jsou hrany, jestli umíme odstranit šum a tak dále. No a ironicky v dnešní době už vlastně ten obrázek se skoro používat nesmí, protože důvod je ten, že v době, kdy se začala rozvíjet oblast zpracování obrazu, tak jednak to bylo složité digitalizovat obrázky, nemohli si to dovolit dělat všichni ve všech laboratořích, a druhá většinově pracovali v tomhle oboru muži. Takže tyhle dva fakty vyústily v to, že ten obrázek fakticky pochází, je to výřez snímků z Playboye. A asi si dovedete představit, že dneska ukazovat to, že metoda funguje na obrázku z Playboye, byť tam teda není vidět nic, co vidět nemá být, není úplně politicky korektní. Takže vlastně takové jádro našich metod bylo odstraněno díky tady těm společenským konvencím. Vtipné je, že tato slečna dneska už paní, dneska vypadá asi tak nějak tímto způsobem, tak je dokonce čas od času zvána na velké mezinárodní konference o zpracování obrazu, takže tam máme potom tu Lenu papírovou z těch 60. let a Lenu současnou. Takže, no a co se týče historie, já jsem říkala, že je dobré přemýšlet, když nějaký obrázek vidíte, jestli je možné to, co na něm vidíte, protože asi jste všichni slyšeli o deepfakes nebo deepfaces, že se falšuje, co se může, a všichni to připisují dnešnímu rychlému rozvoji umělé inteligence. Tady vlastně ten první snímek, co ukazuje, je, že falešné obrázky nebo sfalšované fotografie se dělaly už docela dávno. Vidíme tady stojícího Abrahama Lincolna, což asi víte, že byl na vozíku, že rozhodně stát nemohl. Je to kombinace hlavy od něho a těla jiného muže, nebo fotografie těla jiného muže. Takže falešné snímky se dělaly již dávno, dělaly se z různých účelů. Tady se zřejmě ukazovalo, že pan prezident je na tom dobře. Tady tuhle fotografii taky asi mnozí z vás znáte, a ve skutečnosti nebyla focena tímhle způsobem. Je to v podstatě reklamní fotografie, která měla propagovat, aby se lidi přihlašovali na práci na výškových budovách v New Yorku, ale to pozadí tam bylo uměle dodáno. No a až po ty deepfakey, se kterými se setkáváme dnes, myslím, že papeže v bílé zimní bundě viděl každý. Já jsem našla fotku papeže v oranžové bundě, ale v podstatě, když to ukážete někomu, kdo je, dejme tomu, se až tak nepohybuje na sociálních sítích, tak to bude považovat za velmi uvěřitelné, protože na té fotce nejsou žádné obskurní detaily, jako že by měl víc prstů nebo že by mu prostě něco nečekaného čouhalo z hlavy. Takže tím chci říct, že dnesky technologie dokážou vyrobit takový obrazový materiál, který působí velmi uvěřitelně. Ale tady vlastně ukázka, že je to taky fake, taky tady si všimněte, že vlastně ty kouře jsou skopírované, včetně teda těch raket. To znamená, jsou to obrázky, které nějakým způsobem chtějí měnit politiku nebo běh světa, protože tohle ukazuje střely, nebo tenhle snímek byl ukázán v souvislosti s raketovými útoky v Kábulu, kdysi, ale ne teď, prostě dávno. A vlastně už
třeba v našem oddělení takových 15-20 let se zabýváme vývojem metod, které se snaží detekovat to, jestli ten obrázek byl nějakým způsobem měněn. Předtím, než nastoupily technologie umělé inteligence, tak to šlo relativně dobře. Tohle je detekovatelné poměrně snadno. No ale rozhodnout, že tenhle snímek není opravdu papež, tak technologicky to v podstatě v současné době moc neumíme, samozřejmě úsudkem asi můžeme usuzovat, že v oranžové bundě nebude. A zároveň se v současné době vlastně množí pokusy o to, že přímo výrobci kamer se snaží do těch svých zařízení dávat technologie, které do fotografií přidávají jakési umělé značky, které prokazují pravost toho, že to pochází z fotoaparátu a že to není falešné. Ale asi všichni znáte, že vždycky to je taková ta hra na lupiče a na policajty, nebo na zloděje a na policajty, že vlastně kdo má tu lepší technologii. Jeden ji vytáhne o něco výš a ta druhá strana to zase po nějaké chvíli dožene. Tady naopak zase ukázka fotografie, která vypadá jako, že si někdo tady vyhrál s pastelkama, ale je to ryba, která existuje, je to vyfoceno mnou osobně, takže ne všechny fotografie, které vypadají jako fejky, jsou fejky. No a tady si můžete sami pro sebe udělat takový test, kterou fotku si myslíte, že je falešná, respektive vygenerovaná generativní model umělé inteligence a která je pořízená opravdu. Jo, je to, já jsem tenhle test už dávala na několika platformách, a takže sami pro sebe si to teď řekněte, já vám za chviličku prozradím, které jsou ty pravé a které jsou ty levé, respektive z umělé inteligence. Takže pokud jste si už to rozhodli, tak vězte, že tohle je vygenerované, tohle je reálná fotka z Máchového jezera. No a Eiffelovu věž asi každý poznal. Tadle je reálná a tadle je umělá. Jo, takže vidíte, že je to velmi složité. My jsme na veletrhu vědy měli podobný test na fotografie, no portrétní fotografie lidí. Dělali jsme si k tomu analýzy, v podstatě mládež nebo mladí lidé jsou schopni na těch fotkách, co jsme měli, byli schopni lépe rozpoznat, co je falešné a co je opravdový člověk, ale zase veletrh vědy byl na jaře a dneska už ta technologie dál vyvíjí se opravdu velmi rychle. No a nejenom, že se vyvíjí velmi rychle a dokáže napodobovat, ale vyhrává ceny za umění. Tohle je ukázka, možná jste zaregistrovali v médiích, že tenhle vygenerovaný obraz vyhrál nějakou cenu na veletrhu někde. A zase stran té uvěřitelnosti toho, jestli těm obrázkům můžeme věřit nebo ne, tak může se stát, že to nejde úplně jenom o to, co je na obrázku, ale nesmíme zapomenout do toho započítávat i náš mozek, respektive naše smysly, protože asi jste dost možná viděli nějaké takovéhle snímky, které se snaží ošálit lidskou mysl, protože přiznám si, že nevím, jestli teď tím přenosem nějak nedojde k nějaké ztrátě informace, ale v principu jde o to, že tady tyhle spirály, co tady jdou, ty jakoby zelené a modré, vypadají zelené a modré, no ale v okamžiku, kdy vy si je přiblížíte a když si je ještě víc vyříznete, tak zjistíte, že tahle zelená a tahle modrá jsou fakticky stejné barvy. Jo, že to, že lidský mozek to vidí jako dvě různé barvy. Vychází z toho, že tady ty proužky mezi tím jsou oranžové a tady jsou nějaké magenta barvy. To znamená, když bychom mluvili v řeči nul a jedniček, tak je to úplně jasné, jaké barvy jsou v tom snímku, ale lidský mozek je vnímá jinak, protože my nevnímáme barvy per pixel v uvozovkách, ale díváme se na to jako na celek. A zase, když už vemu, že někdo falšuje snímky a někdo může brát, že jsou obrázky nějakým způsobem přesně reprodukované, ale náš mozek si s náma zahraje jako v případě těch spirál, tak tady tenhle snímek nám ukazuje třetí možnost, jakým způsobem obrázky můžou být modifikované nebo vypadat jinak, než se zdá, protože asi jste se s tím možná setkali, když si vezmete běžný fotoaparát nebo mobil a vyfotíte letadlo s točící se vrtulí, tak přestože víte, že foťák vám nefalšuje, letadlo má točící vrtulí běžným způsobem a vy vidíte, co vidíte, tak přesto na snímku můžete dostat takovýto snímek.
nebo takovou situaci, kde se vám ta vrtule vlastně takovým zvláštním způsobem rozpadne. Jinými slovy, nejde jenom o tu scénu a jenom o ten náš mozek, ale jde i o to snímací zařízení, protože běžná snímací zařízení, pokud vemete, že takhle nějak vypadá senzor, který snímá tu realitu za čočkou, tak nevyčítá, neukládá údaje takhle najednou, takzvaně to dělají pouze přístroje Total Shutter, které jsou dražší a nejsou v těch běžných mobilech nebo běžných fotoaparátech, ale ty běžná levnější zařízení mají takzvaný rolling shutter, kde to vyčítá vlastně takhle pořádcích. No a tím, že se ta vrtule točí, tak ona vlastně změní polohu mezi vyčtením těch jednotlivých řádků. Jo, tady je totéž ukázáno na rotujícím barevném kruhu. Takže já, když tím rolling shutterem budu fotit rotující kruh, který bude dostatečně rychle rotovat vzhledem k tomu, jak rychle se vyčítá ten čip, tak dostanu takovýhle snímek tohodle kolečka. Takže důvody na zkreslení jsou různé. Důvody, proč vlastně to, co vidíme na obrázku, nemusí nutně být to, co bylo v té situaci, může být zkresleno těmi všemi postupy, co jsem říkala. No ale poslední věc, která nám tady vstupuje do hry, je zase v podstatě technologie, ale jde o to, že současné mobily a současné ty kvalitní kamery vlastně nezachytí tu scénu, kterou fotíte přesně v tom okamžiku, kdy zmáčknete tlačítko nebo zmáčknete spoušť, ale dávají vám ten nejlepší možný snímek, který se dá vyrobit plus minus nějaký krátký časový úsek kolem toho, kdy vy jste zmáčkli tu spoušť, protože vlastně nebo mobil neustále vám, když jdete fotit, tak vám neustále snímá tu obrazovou informaci. Když to stisknete, on veme pár snímků před, pár snímků po a pak s ním a provede spoustu věcí, aby ten výsledný obrázek byl té nejlepší možné kvality. Takže by se dalo říct, že to, co vy potom máte jako fotografii scény, tak vlastně může být něco, co nikdy nenastalo. Že taková konstelace těch jednotlivých objektů, kdyby se tam ty objekty hýbaly, tak vlastně nemusela vůbec nikdy nastat. Asi jste zkoušeli fotit vašimi mobily nějaké noční scény. Je to neuvěřitelné, co ta technologie dokáže, že má výbornou stabilizaci, výborné zpracování a za těžkých světelných podmínek. Ale vlastně otázka té pravdivosti, jestli to je opravdu to, co jsme chtěli zachytit, tak jako nenutně je. No a když se naopak máme technologii, která má určité limity, jako třeba tenhle snímek, kdy mám kameru, která má nějakou rychlost u závěrky a nejsem schopna ji zvýšit, nejsem schopna fotit lépe a mám rychle se pohybující objekt. Jedná se o přední masku automobilu. No tak pokud jsem policie a nafotila jsem si takovéhle snímky a chci přičíst SPZ-ku toho auta, tak vězte, že jsou matematické modely, ne založené na umělé inteligenci, ale na nějakých inverzních modelech, které popisují ten pohyb toho auta a když je rekonstruujeme zpět, tak vlastně tu SPZ-ku ve výsledku skoro jsem schopna přičíst. Takže opravdu, tyhle technologie jsou nasazované v kamerách, co jsou u křižovatek. Takže vždycky, když platím pokutu, tak vím, proč ji platím. Stejně tak, pokud máme fotografii třeba takovéhohle člověka a mám víc fotografií tohohle člověka s tou špatnou kamerou, s takýmto nižším rozlišením, což překvapivě pořád bezpečnostní kamery často bývají, tak jsem schopna matematickými modelama dostat data, které mi ukážou, že ten člověk vlastně nosí brýle, což může vést pro policii třeba k pátrání po jiném druhu pachatele. No a taky jste asi zažili se svými fotoaparáty, že pokud jste schopni nafotit více snímků, tak jsem schopna z těch více snímků udělat jeden, který vlastně má i detaily tady toho nebe a má detail i těch budov, protože pochopitelně mi fotoaparát není schopen často vyfotit všechno tak, abych měla detaily v té jasné části i v té tmavé. Typická úloha, prostě přesvětlená situace, když fotím třeba proti světlému oknu a podobně. Takže správným vhodným poskládáním aplikací správných metod, které jsou přítomny ve většině základních softwarů na zpracování fotografií, jsem schopna dosáhnout takovéhoto výsledku.
No a proč? Protože ty metody vlastně pracují s více snímky té jedné scény. Jo? Tady slíbila jsem, že žádné rovnice tady skoro je, ale můžete ji klidně ignorovat. No a my vlastně u nás na pracovišti, když pracujeme s obrazovou informací, s nějakým obrázkem, což je reprezentováno tím kameramanem, tak můžeme s tím pracovat tím běžným způsobem, co jste asi už někde viděli, že vlastně se na ten obrázek díváme jako na souhorn pixelů, to znamená jako barev, jednotlivých barev v jednotlivých čtverečkách toho, té matrice nebo matice, která reprezentuje obrázek, ale můžeme se na to dívat i jiným způsobem. Můžeme se dívat na frekvenční analýzu, můžeme se dívat na různou úroveň detailu, o tom trošku se zmíním dál a ku podivu, i když pracuji se stejným obrázkem, tak jsem schopna dosáhnout mnoha lepších výsledků v různých směrech, když změním ten pohled, když s tím obrázkem nepracuji tím nejběžnějším způsobem. Takže pokud tady mám ukázku, že mám obrázek a pro každou hodnotu pixelu si řeknu, jaká je tam barva, udělám histogram, to znamená každou tu hodnotu na ose X si můžete představit, že to je barva číslo 100 a v obrázku je pixelu s barvou číslo 100 tolik. No a pokud já nějakým způsobem upravím ten histogram, to znamená statistiku toho obrázku, můžu nějaké hodnoty zahodit a když je zahodím chytře, tak s menším počtem hodnot pořád můžu mít obrázek, ve kterém dokážu poznat ten původní zachycený objekt. Typicky ukázka komprese snímku, to je vlastně to, co v nějakém přeneseném, zjednodušeném smyslu slova se děje, když máte obrázek a místo do PNGčku si to zakomprimujete do JPEGu, který má menší velikost, něco zahodí, ale zahezuje to chytře. Zahezuje to právě tak, aby vlastně ten původní obrázek tam byl pořád dobře vidět. Já jsem říkala, že variantní pohled na snímky je, když máme obrázek a já se vlastně budu snažit každý řádek toho obrázku reprezentovat, jo, tohle je řádek toho obrázku v hodnotách těch barev a já se snažím tuhle funkci naskládat z různě posunutých funkcí, jako je sinus a kosinus a to, jak moc je posunuju a jak moc je třeba zvětšuju nebo zmenšuju, reprezentuju těmi koeficienty a ty koeficienty mi pak reprezentují ten obrázek. Je to frekvenční analýza a co je na tom zajímavé, že pokud použiju tenhle pohled na snímek, že se na to nedívám jako na hodnoty barev, ale dívám se, jak moc sinusovky, kosinusovky, to znamená ty klasické funkce, které většina z nás už brala na střední škole, jak moc jsou tam zastoupeny, tak jsem schopna dělat věci typu, tady vidíte, rentgen obrazu na plátně, to znamená takové ty, ta mřívka, co tam je vlastně struktura toho plátna. V okamžiku, kdy se na to kunsthistorik dívá, tak může mít problém tam odhalovat nějaké detaily ohledně očí nebo toho, jestli něco bylo přemalováno nebo ne. Ale pokud právě se na ten obrázek podívám skrze ty sinusovky a kosinusovky, tak jsem schopna odstranit právě tu pravidelnou mřížku, protože pravidelné struktury v obrázku se v té frekvenční reprezentaci daleko s nás odstraňují. Takže potom vlastně já, když odstraním mřížku, tak konzistorik se může koukat na to, že tady to oko bylo přemalováváno a může něco usuzovat o tom, jestli prostě autorem snímku byl opravdu nějaký slavný malíř, nebo jestli to někdo jenom kopíroval a neuměl to skopírovat na první dobrou. Stejně tak další možný pohled na obrazovou informaci je, že já si vemu ten celý obrázek, když si představíte, že tady by byl ten kameraman, jak byl na pár slidů zpátky, no a já se ho postupně zmenšuju a vždycky jenom si zachytím jakoby ty detaily, které mi mizí mezi těma jednotlivýma úrovněma zmenšení. No a když si obrázek takhle rozpracuju, tak jsem schopna obrázek zakomprimovat tak, že tady mám dva snímky, které vizuálně vypadají skoro stejně, ale v tomhle obrázku představte si, že jste 7% informace zahodili a tady jste zahodili 91%, ale přesto to je rozpoznatelné, jo? Což se zdá jako úplně neuvěřitelné. Je to přesně ta technologie, která je za všema kompresema dat a pokud k obrázku přistupuju, že tam je nějaká jakási závislost těch hodnot mezi sebou,
která se právě výborně reprezentuje pomocí té pyramidální reprezentace, tak jsem schopna dosáhnout poměrně vysokých kompresních poměrů. Dokážeme zachraňovat data, která jsou takovýmhle škaredým způsobem rozmazaná, to znamená, tohle nám dáte a tohle my vám odevzdáme, nebo ty metody, ne nutně my. Což může pomoct i v takových extrémních případech, možná jste slyšeli o Hubbleově teleskopu, to znamená... Ano. Halo? To je v pořádku, mluvte dál, paní docentko, tam nějaká dobře. Studentka asi omylem do toho vstoupila. Jo, ne, dobrý. A jí upozorním. Děkuju. Já jenom jsem čekala, jestli nebude dotaz. Takže Hubbleův teleskop, který byl, přiznám si, že nemám tady letopočet, kdy přesně byl vynesen do vesmíru, ale až už když ho nainstalovali na oběžné dráze a začali pozorovat okolní vesmírné objekty, tak zjistili, že při vybrušování těch zrcadel udělali drobnou chybu, soudruzi. A tato chyba vlastně tuhle chybu bylo možno opravit softwarově. To znamená, ta chyba měla nějaký matematický model, aplikovala se inverzní funkce a místo takto rozmazaných dat se potom bylo možno pořizovat takto data ostrá, jo? Což na tom Saturnu to možná není až tak vidět, ale je rozdíl, jestli dostanete něco takového anebo něco takového. Jo? To znamená, jako i v okamžiku, kdy, jak už jsem říkala, ta technologie nedostačuje, buď tím, že máte špatný čip, nebo respektive nemáte třeba na to, abyste si koupili drahý čip, nebo si prostě vybrousíte zrcadlo, vynesete ho do vesmíru a zkrátka ukáže se, že tam je chyba, tak je reálné matematickými modely tu informaci jakýmsi způsobem opravit, protože ona tam v těch obrazových datech nějakým způsobem je, ale je distribuovaná nebo rozprostřená v tom obrázku nežádoucím způsobem. No a pokud se pomalu začnu přesouvat k nějakému tvoření nebo k tomu, co všechno můžeme dneska z obrázky a respektive s těmi nástroji, které jsou určeny na zpracování obrázku dělat, tak možná jste zaslechli v médiích, nebo jste to možná i sami zkoušeli, když editujete svoje fotografie, že dneska, když vyfotíte takovouhle fotografii, protože prostě jste se nedokázali k té zátoce dostat nějakým lepším způsobem, tak ve Photoshopu anebo i v levnějších nástrojích je docela reálné tohle to označit, jako že to tam opravdu nechci. A že bych tam chtěla něco takového nějak to doplnit, aby to vypadalo přirozeně, že jo, nechci to tady jenom vybarvit modře. Kdysi dávno se používaly jenom takové ty lokální nástroje, jako razítko se to myslím jmenuje, že vlastně vy si tady vezmete kousek té vody a takhle byste to orazítkovali a byla by tam všude voda. No ale dneska vám ty softwary vlastně z podobných fotografií vyberou nějaké kusy scén, které by tam mohly být a zase... Tahle fotografie nikdy nebyla pořízená a možná, kdybyste zašli za ten dům, tak byste viděli, že tady není voda, že tam třeba je nějaký ostrůvek nebo něco. Ale softwarově jsme schopni to takhle doplnit, vypadá to krásně, ale pravdivé to není. Nebo nenutně. Což je jakoby negativum, pozitivum, k čemu ty technologie můžou být použity. Já jsem se snažila vybírat tohle, nebo tohle konkrétně není výsledek práce naší laboratoře, ale jsou to kolegové z Belgie a z Holandska. Vlastně analyzovali podrobně díla Vincenta van Gogha a rentgenovali je mimo jiné a zjistili, že tady na tom snímku, který se nazývá Kousek trávy, když se to prozáří, tak se ukáže, že tam vlastně je takhle načrtnutý portrét ženy, který samozřejmě, to, že tady vám ho ukazuju, neznamená, že někdo vzal nožík a oškrábal ten pigment, aby ho viděl, ale znamená to, že vlastně pomocí chemických spektrálních analýz neinvazivních zjistili, v kterém místě je zastoupeno jaká chemická látka a tu reprezentovali barvou. No a tímhle způsobem dokázali vlastně nasimulovat, co tam ten Van Gogh původně namaloval. Možná si vzpomenete, že Van Gogh byl poměrně chudý nebo velmi chudý, takže on vlastně recykloval ty plátna, že nejdřív maloval portréty a pak se rozhodl, že na to namaluje něco jiného. Zase je to neinvazivní, s obrazem se nic nestalo, ale můžeme říct, že vlastně vidíme něco, co už nikdy nikdo neuvidí, protože pravděpodobně ta tráva je, nebo ten obraz trávy je hezčí. Podobná práce byla dělána pomocí modernějších technologií, tohle už je dělané pomocí sítí nebo pomocí těch, to, co dneska říkáme hluboké učení nebo náznaky umělé inteligence v naší laboratoři, kdy tohle je výřez
z obrazu Leonarda da Vinciho. A když se na něho podíváte očima, já tady nemám ten originál celý, ale je to prostě kus hlavy od ženy, tady jsou hory. A když si tenhle stejný snímek zobrazíte v blízkém infračerveném spektru v těchto vlnových délkách, tak kromě té ženy se tady objeví nějaké struktury, které vlastně tady vůbec nevidíme. No a pokud aplikujeme metody založené na sítích, tak jsme schopni separovat. Jo? Tady je vlastně separace z tohohle snímku na to, co odpovídá tomu snímku viditelnému a něčemu, co vlastně tady v tom viditelném snímku už není. To znamená, to je nějaký náčrtek Leonarda da Vinciho nebo jeho kolegy, který prostě původně té ženě ten šátek chtěl udělat jiným způsobem a dokonce jí chtěl nakreslit kousek od domu, no ale pak změnili názor, nakreslili tam hory, ale ne, že bychom tak nutně potřebovali vědět, že Leonardo da Vinci chtěl tam mít původně dům, ale často se nějaké takovéhle detaily používají k autorizaci, jestli opravdu je to obraz slavného malíře, anebo jestli je to padělek, nebo případně k datování, jak už jsem říkala. No a tím bych ukončila takovou tu část, která je, dejme tomu, o technologiích, které nejsou úplně postavené na sítích a umělé inteligenci, což je něco, co v dnešní době je téma číslo jedna. Shodou okolností zrovna dneska ChatGPT slaví první rok od vydání. Má nástroj, který vám umožňuje nejenom si generovat a analyzovat texty, ale taky generovat a analyzovat obrázky. Takže jsem si tady připravila trochu informace, které to trošku uvedou do kontextu a ukážou, co vlastně je reálné s těma technologiemi dneska dosáhnout a co teda ještě není úplně tam, kde bychom to chtěli mít. Takhle nějak vypadal první snímek, který se vydává za umění generované umělou inteligencí, takže vidíte, že to není úplně krásné. Asi, no, možná by si to někdo doma pověsil, ale další hned pokus, ten byl vyráběn nebo byl vygenerován pomocí neuronových sítí ve spolupráci s Microsoftem, firmou ING a Delft University a muzeí, které obsahují umělecká díla od Rembrandta. No a princip byl ten, že vlastně oni nakrmili, naskenovali mnoho portrétů od Rembrandta a nechali síť vygenerovat portrét, který vlastně nikdy Rembrandt nenamaloval, ale vypadá, jako by skoro ho Rembrandt namaloval. Má prostě prvky toho jeho stylu. Tady vidíte to vygenerované, tady vidíte ukázku něčeho podobného, co on sám namaloval. No a tak postupně vlastně ty technologie umělé inteligence vznikaly, tak jedna z takových aplikací, co zase možná mnoho ze studentů si vyzkoušelo u sebe na mobilu, kdy vy si vlastně vemete nějakou běžnou fotografii nebo obrázek a je možné vlastně transferovat styl, ať už od Van Gogha nebo jiných malířů, na tu fotografii, kterou máte. Jo? Že tady je obraz od Van Gogha, síť vám vyextrahuje styl a aplikuje ho na snímek, který mu dodáte. Takže to potom vypadá, jako by to skoro namaloval dotyčný malíř. Ne, že by tohle mělo úplně velkou užitečnost, ale na vlastně na sbírání zkušeností, jak se ty sítě trénujou a jaké parametry nebo kolik parametrů potřeba nastavovat, tak na ty prvotní experimenty to bylo velmi užitečné. No a v dnešní době vlastně pomocí těch nástrojů typu Midjourney nebo DALL-E jsme schopni z textového vstupu, kdy zadáme prostě lyžař v sněhové bouři na kopci v zelené bundě a modrých kalhotech, tak můžeme dostat takto poměrně realistický obrázek, anebo dokonce takovýhle GIF, respektive krátké video, kde pro nějakou ilustraci, dejme tomu do prezentace, je to dobré, asi kdybychom točili celovečerní film, tak bychom si všimli, že se nám ty lyže tady nějak tak jako divně svíjí a není to úplně ono. A my, nebo v literatuře se uvádí, že v současné době ty technologie generování videí jsou dobré na takzvaně, jestliže snímek je 2D, jako dvoudimenzionální, tak 2,5D, to znamená, je to skoro fotografie, kde nám bude sněžit
jo, že to sněžení umíme výborně, prášení umíme taky výborně, ale pohyby lidí ještě nejsou úplně na té úrovni, jak bychom si představovali. No a tady jsem si dovolila shrnout v podstatě to, jak si stojíme s tou umělou inteligencí. Když teda vemu, že se zabýváme tady v téhle přednášce primárně fotografií a videohrami, tak vidíme, že v roce 2023 to ještě není úplně dokonalé, na rozdíl od třeba textu nebo programování, kde opravdu vygenerovat text nebo analyzovat text už ta umělá inteligence umí docela dobře, tak vygenerovat krásný obrázek umí velmi dobře, ale pokud vám až tak úplně nezáleží, co je přesně na tom obrázku, pokud budete trvat na tom, jak to má vypadat, anebo třeba chcete vygenerovat tři obrázky po sobě, kde byste jakoby rozanimovali pohyb nějaké postavičky, tak narazíte na to, že tam ještě úplně s těma technologiema nejsme. Ale vidíte, že hypotéza je, že v roce 2025 už tam budem. A co se týče videí, tak tam si zřejmě budeme muset počkat až do 2030. Pokud bych ukázala, nebo zkusím to ilustrovat ještě tady na tomhle grafu, kdy vlastně máme tady pro časovou osu zachyceno, jak se vyvíjí jednotlivé modely, to znamená jednotlivé architektury těch různých sítí a návazné články pro zpracování textu. Vidíte, že kvalita je vysoká a různých modelů je spousta, protože tímhle směrem se orientuje spousta pracovišť, ať už firemních nebo univerzitních. V případě zobrazování, analýzy obrazu nebo videa jsme trošku jak kvalitou níž i počtem níž. Jo? Takže je to něco, co se teprve vyvíjí, text je napřed. A zase nevím úplně, vím, pro koho tu přednášku dělám, ale nevím úplně, jaké máte znalosti v tomhle oboru. Já jsem si tady dovolila tak ve zkratce představit, co to znamená, když mluvíme o tom, že je nějaký ChatGPT nebo že jsou nějaké jazykové modely, které nám umožňují dneska generovat text nebo analyzovat text, případně dávat vstupy potom do generátoru obrázků, tak pokud budeme mluvit o modelu velký jazykový model nazvaný Llama 2, tak ten byl natrénovaný, to znamená nějakým způsobem zahrnuje informaci přibližně 10 terabajtů textu a byl trénovaný pro představu, byl trénovaný 12 dnů, stálo to přibližně 2 miliony dolarů, takže tím chci říct, že není to úplně tak, že by jednotlivé ústavy Akademie věd si mohly dovolit trénovat svoje modely, protože v podstatě nemají ani 6 tisíc grafických jednotek, na kterých by to trénovali a už vůbec nemají 2 miliony dolarů. No a výstupem tady toho trénování je potom jakýsi soubor obsahující parametry, který obsahuje přibližně 140 giga, nebo velikost toho souboru je asi 140 gigabajtů a je to vlastně jakási komprese znalosti tady z těch 10 přibližně terabajtů textu, který byl posloužen na trénování. A pokud bychom, že nevím, možná, nebo předpokládám, že většina z vás asi s nějakou lamou, nebo možná ani o ní nikdy neslyšela, ale myslím si, že většina z vás asi zaslechla něco o tom, že existuje nějaký ChatGPT a ChatGPT 3,5 a 4 a bůh ví jak. Takže ve světle toho, že lama má nějaké množství parametrů a tak dále, tak pokud vemem, že během trénování toho velkého jazykového modelu, na kterém je vlastně ChatGPT postaven, tak ta verze 3,5 nebo 3, ta prvotní, ta obsahovala 175 miliard parametrů, kde ta verze další, vidíte, že ten skok byl poměrně velký, se 175 na 1700 miliard parametrů, proto taky 4 dokáže toho daleko víc dělat, ale zase v porovnání s lidským mozkem je 1700 versus 700 tisíc miliard, kde teda samozřejmě my v mozku nemáme parametry, ale můžeme brát, že nastavení a propojení těch neuronů by se dalo nějakým způsobem trošku při troši dobré vůle k tomu připodobnit. Takže jsme ještě daleko k tomu, co vůbec v principu lidský mozek dokáže. Na druhou stranu ten pokrok je tak poslední 3 roky. Jo? To znamená, že co se bude dít za rok nebo za 2, si naprosto netroufám odhadovat. No a
pro představu, jak moc jsou ty jednotlivé modely kvalitní nebo co všechno dokážou, zase možná jste viděli v novinách, ta zelená je GPT-4, to znamená ta nejnovější placená verze toho chatbotu, modrá je 3,5, co je zadarmo. A tohle všechno dole na ose X jsou různé testy z prostředí USA, ať už právnické, biologické, a vlastně ukazuje se, jak jsou úspěšné ty chatboty v jejich skládání. To znamená, že by prošli, že by byli schopni ukončit vysokou školu v těch jednotlivých oborech. Vidíme, že tady ta největší úspěšnost je jak v nějakých oborech typu psychologie nebo historie a podobně, ale stejně tak tady máme matematiku. Když se naopak podíváme na druhou stranu, co jsou ty testy, kde to selhává úplně, tak třeba tady to AMC 12 je matematický test, který nevyžaduje formální vzdělání, ale vyžaduje dobré logické myšlení. To znamená, je to nějaký zřejmě něco jako IQ test, tak v takových těch komplikovaných IQ slovních úlohách, tak tam evidentně ještě musíme počkat na nějaké další statisíce parametrů. A abych ukázala na takovém jednoduchém příkladu, co všechno, nebo kde si stojíme se schopnostmi ChatGPT, tohle je ze čtyřky, tohle je kreslený obrázek, současná verze ChatGPT dokáže vlastně zpracovávat obrázky, nejenom generovat obrázky, ale i zpracovávat. Je to jakýsi komiksový snímek, předpokládám, že většina z vás asi rozpozná, že máme tady britskou královnu, máme tady Trumpa, který má složenou papírovou čepici a we the people je úvodní fráze z první věty americké ústavy. Že v podstatě asi každý sám si řekněte pro sebe, co ten obrázek se snaží asi ilustrovat. No a v okamžiku, kdy tenhle obrázek do ChatGPT nahrajeme a zadáme jako úlohu, aby vysvětlil 10letému dítěti, co ten obrázek má říkat, tak tady je odpověď. Jo? Odpověď je relativně dlouhá, ale podstatné je ta žlutá věta, že v podstatě nejenom, že popíše, že tam je nějaká paní, muž, koruna, klobouk a dokáže sám od sebe, aniž bychom ho naváděli, poznat, že we the people je věta z ústavy, respektive v té verze pro malé děti nemají změny ústavu, ale dokáže vlastně odhalit tu satiru nebo ten princip toho obrázku, že to má říct, že prostě někteří na pravidla kašlou a někteří se podle pravidel řídí. Takže já tím nechci říct, že by už to bylo inteligentní, to vůbec, ale řekla bych, že někdy opravdu z toho až mrazí. No a když bych to zase srazila na druhou stranu, tak já budu mluvit za chvilku o tom, jakým způsobem vlastně jsou postavené ty modely, které jsou schopny generovat obrázky, ale přijde mi dobré říct, že i něco málo o tom, jakým způsobem jsou postavené modely, které generují slova, to znamená velké jazykové modely, potažmo ChatGPT. Já tomu říkám, že to je vlastně statistický papoušek, nebo ten výraz, že bych se ho vymyslela, ale někde jsem na něho narazila, přijde mi, že to docela dobře reprezentuje, protože on vlastně odhaduje, co je nejpravděpodobnější další slovo v nějaké větě, kterému dáme na vstup, nebo otázka a čím bude začínat odpověď. To znamená, když vám řeknu větu, Pavel šel do banky vybrat své a teď co následuje, tak asi každý udělá nějaký odhad, co by to mohlo být. Velké jazykové modely fungují na principu, nebo jsou natrénovány, aby udělali to, že vlastně každé to slovo nějakým způsobem, nenutně v celku, někdy ho ještě rozdrobí na nějaké menší kousky, jsou ty slova přetransformována do vektorů, do takzvaného embedding spaceu. No a na základě operací nad těmi reprezentacemi jsou nalezeny nejpravděpodobnější další slovo, které se tam může vyskytovat, což může v největší pravděpodobnosti být slovo peníze, a to dostáváme na vstup. No a pokud chceme, aby ta věta pokračovala, tak zase se veme celá ta věta plus slovo peníze a hledá se, co nejpravděpodobněji bude dál. Takže není to, na první pohled se zdá, že to nedělá nic složitého, jako obrovská výhoda nebo schopnost toho je, že to dělá nad obrovským množstvím trénovacích dat, takže jakýmsi způsobem generalizuje to, co vidělo, zachycuje svou zkušenost. No a když půjdu k tomu, jakým způsobem
byly natrénovány sítě na generování obrázků, tak je to taky trošku překvapivé a do nějaké míry to vysvětluje to, proč je složité zadat nebo vygenerovat obrázek, kterému byste přesně řekli, že bude v levém horním rohu něco, uprostřed něco a v dalším snímku, co má vygenerovat, se to něco uprostřed posune o 2 cm. Ten princip generování difuzních modelů, to znamená modelů, které nám generují obrázky, funguje tak, že my vlastně dáme na vstup tisíce obrázků, každý z nich zašumíme co nejvíc a potom z těch zašumených obrázků se snažíme, aby ta síť byla schopna zpátky vygenerovat ten originální obrázek. Takže zdá se to jako možná překvapivé, že na základě takovéhohle trénování jsme schopni vytrénovat síť, která potom generuje snímky, ale je to tak. Samozřejmě je tam ještě navázaná složka k té textové informaci, jakože to je kočka, protože že říkám, mám to jako textu image, já z textu generuju potom obrázky. Ale pokud jste zkoušeli nějaké ty generátory, tak vlastně některé to i vizualizujou, že začínají od nějaké rozmlžené verze toho, co vy tam chcete a postupně to doupřesňujou až do situace, kdy teda z toho rozmlženého dostáváte nějaký konkrétní snímek, případně více návrhů, jak by tak to mohlo vypadat, protože pochopitelně je to celé na bázi s nějaké pravděpodobnosti nebo statistiky. Není to jednoznačně determinované, kde budem končit. Já tady mluvím o ChatGPT nejvíc, ale není to jediný model, se kterým se můžete setkat. Tady jsou jména nějakých dalších. Stejně tak na generování obrázků v současné době ty modely DALL-E jsou zahrnuty v ChatGPT 4. Midjourney, Leonardo a mnohé jiné najdete si, nebo je možno najít na internetu. Některé umožňují i práci zadarmo. Midjourney, myslím, teď už je jenom v placené verzi. Takže není to tak, že máme nějaký jeden nejlepší nástroj, ale je to potřeba vyzkoušet. Velký rozdíl mezi nima je, že třeba ta Llama nebo Vicuna, to je od firmy Meta, je takzvaně open source, to znamená, že i lidi si s ní můžou hrát, můžou si k tomu můžou i dotrénovat na nějaká svoje data. Na druhou stranu GPT od firmy OpenAI to samozřejmě otevřené není. Tam jako neprozrazují moc přesně, jakým způsobem to funguje nebo jak je to bylo trénováno. No a řekla bych, že to tady tyhle, ať už generativní modely pro generování obrázku nebo textu, to je budoucnost. Budoucnost je, že každý z nás má nějakého kopilota, takzvaně, který nám asistuje v analýze textu, v generování textu, k doučování, můžeme si trénovat jazyk, zase není to předmětem téhle přednášky, takže nebudu zabíhat do detailů. Můžeme mít kopilota v laptopu, můžeme, asi jste možná zase zaregistrovali, firma Microsoft Windows dává, nebo můžete mít kopilota v Windows, taková ta, jak byla kdysi dávno, taková ta papírová sponka, tak teď máme nějakou inteligentnější verzi. Můžeme mít podobné asistenty na mobilu, až ultimátně se teď objevilo nové zařízení, což vidíme jako možnou budoucnost toho, jak se to bude vyvíjet. Takovéhle jenom něco na připnutí na oblečení, AI PIN, kdy vlastně už to nemá ani klávesnici, ani obrazovku. Vy máte sluchátko, vy si s tím povídáte, je to napojené na ChatGPT, má to kameru a když teda vyloženě potřebujete něco vidět, jako nějaký textový výstup, tak si to můžete někam promítnout. Takže uvidíme, možná se ta technologie vydá tímhle směrem. No a co se týče obrázku, když to zpátky stáhnu, tak dneska generovat obrázky nebo videa, jak už jsem říkala, je relativně zábavná činnost. Nevždy dosáhneme úplně přesně toho, pokud já tady mám nějaký sketch toho, jak má obrázek vypadat, tak tohle dostávám jako výstup. Jo? Jako plus minus je to ono, mám tady domeček, mám tady stromeček, ale třeba ta terasa tady není úplně stejně, garážová vrata jsou jinak. Říkám, pokud generujete obrázky nebo chcete generovat obrázky, které jsou vhodné pro ilustraci nějakého článku, tak s tím budete spokojeni. Pokud byste potřebovali něco přesně nakreslit, tak bude problém. Ale vždycky si vzpomeňte na to, že ty sítě jsou trénovány přes ten šum. Tam jako není někdo, kdo by přesně říkal, že když chci auto, tak tam má nakreslit čáru a pak dolů a doleva. Jo, jsou to takové jako pravděpodobnostní modely. Tady je
ukázka zase toho 2,5D videa, kdy já jsem vlastně chtěla po tom tůlu, aby papoušek hýbal očima a zobákem. Všimněte si, že s očima teď trošku tady mu to ujede s tím okem teď. Ten zobák tak spíš jako teče. Taky jako něco se hýbe, ale není to to, co bychom chtěli, jak má vypadat papoušek, co hýbe zobákem. No a možná jste zaslechli nebo zaregistrovali na sítích, že se hodně objevuje pojem prompting nebo prompt. Je to věc, která, je to i způsob, jak bez toho se neobejdete, když budete chtít generovat ty obrázky, ale hrozně záleží, jak kvalitně to napíšete, protože to, co dostáváte, je hodně opřeno o to, co jste tam zadali. Velmi častá chyba takových těch prvotních uživatelů je, že zadají jenom úkol. Jo? Když vemu, že prompt je nějaká věta nebo množina vět, tady dole je ukázka, tak pokud já zadám, vygeneruji obrázek kola, tak je to velmi neúplné, protože nevím, jak ten obrázek má vypadat, jestli má být černobílý nebo barevný, nevím, jestli myslím kolo od auta nebo kolo bicykl, nebo jaké kolo. Nevím, jestli chci, aby to měl vygenerovaný jako hodně z detaily nebo jenom náčrtek a tak dále. Tady tohle je ukázka, jak se pracuje v případě, že chceme generovat text, ale je to to samé. My většinou bychom se neměli omezit jenom na úkol, to znamená potřebují pochopit duhu nebo potřebují získat informace o knize RUR, ale když zadám kontext, to znamená tady je zítra píšeme test fyziky, to je k té duze, tak já v podstatě říkám, že jsem student, že to chci vysvětlit jako pro studenta, že to nechci vysvětlit jako pro encyklopedii. Já mu můžu zadat roli, já můžu říct, že tady je, chovej se jako Sokrates, tím chci říct, aby se jenom ptal, nebo můžu říct, že chci, aby se choval jako rodič, že chci, aby se choval jako člověk, který se mnou dělá interview a chci s ním se, nebo chci mu ukázat, jak dobře vím, co je duha, nebo co je kniha RUR. Můžu zadat formát, můžu zadat příklad, jak chci, aby se mnou komunikoval a můžu mu říct i tón, to je jako nejvíc takové jako překvapivé, že tady máme buď milý, buď nervózní, jinými slovy, chci, aby byl třeba stručný, aby toho nenapsal 6 řádek, ale aby prostě se skončil jenom na jedné. Takže ta komunikace s AI, respektive generování obrázků, není jenom o tom, co chceme udělat, ale je velmi dobré zadat, jestli třeba chci, aby to mělo hodně detailů, aby to bylo ve stylu prostě malířů 19. století, dejme tomu. Takže u toho obrázku tady mám ukázku, že chci mít obrázek nějaké vesničky, teď chci, udávám kontext, chci, že to je středověká vesnička z nějakého fantasy worldu, teď mají tam být chaty, má tam být potok, teď tam, tady ta persona je trošku v jiném významu použita, popisu, co tam vlastně chci, aby tam byli, jestli tam mají být lidé. No a formát, to znamená, že chci, aby ten obrázek vygenerovaný má být v širokém formátu, že to nemá být čtvercový formát. Můžu dokonce zadávat třeba druh objektivu, který by byl použit pro fotografii tak, jak chci, aby to vypadalo. A chci, můžu zadávat ten tón, to znamená, jestli chci, aby to bylo dramatické nebo aby to bylo prostě tajemné. Takže tímhle způsobem já vlastně můžu ovlivňovat ten výsledek. Všechno to je na bázi lidské řeči běžné, není to programování, i když tam jsou nějaké, je možnost tam zadávat klíčová slova s parametry, ale plně si vystačíte pro pokusy s základním textem. Tenhle vstup vlastně mi vygeneruje takovýhle obrázek, takže tam máme toho kováře, máme tam potok, máme tam děti. Není to tak, že by to všechno sedělo, protože mostek měl být dřevěný a je kamenný. Takže říkám, není to úplně přesné, ale na první dobrou je to relativně úspěšné. No a s tím obrázkem v těch nástrojích se může pokračovat. Jo? Můžeme si říkat, že ho chci vygenerovat ještě víc do šířky, můžu jakoby odzoomovat, můžu, kde začnou problémy, když chci generovat něco, co není úplně běžné, jo, tady zadání bylo vygenerovat chlupaté kotě s prasečím ocáskem, což by se dalo říct, že v
V realitě asi každý z nás si dovede představit, že je prostě tělo koťátka a k tomu je prasečí ocásek. Ale v trénovacích datech tady těch modelů vlastně nic moc takového nebylo. A tady vidíte z dvou různých, je to teda z DALL-E a z Midjourney, jakým způsobem se snaží vlastně splnit to naše přání. Jo? Pořád tam mějte na paměti ten model s tím šumem, že vlastně nám se tady vyskytují takové nějaké malé prasátka vždycky vedle, ale že by zrovna to mělo ocásek, se nedá říct, takže jak jsme to zkoušeli, tak se z DALL-E dvojky stala DALL-E trojka, kde DALL-E trojka už dokázala ten prasečí ocásek tam v nějaké podobě nanutit, ale stejně tak dokázala generovat obrázky tohodle typu, takže jak už jsem říkala, generování obrázku není na té úrovni jako textu. Můžeme dostávat hezké snímky, ale můžeme dostávat i poměrně absurdní situace. Různé modely se liší. Tady máme srovnané DALL-E a Midjourney, že pro stejné zadání vám vygenerují vlastně jinak vyhlížející snímky. A ne ve smyslu, že to je jinak pravděpodobnostně, ale je to stylově je to jiné. Prostě ty jednotlivé modely jsou zaměřeny na různé aspekty toho, co ti vlastně výrobci do toho zadali. Takže pokud se vám nelíbí výstup jednoho modelu, doporučuji přesídlit na jiný. Můžeme dokonce zadávat takzvané negativní prompty. To znamená, já mám snímek a chci, aby v žádném případě ten snímek nebo muž s fousy neměl fousy, takže potom vlastně dostáváme snímky s něčím, co tam není. Jo? Tady vlastně máme obrázek a zadání bylo vygenerovat obrázek, kde nejsou žádné modré květiny, takže zadání bylo splněno, ale vidíte, že vlastně to není ta stejná louka bez modrých květin, ale je to nějaká podobná louka a nejsou tam modré květiny. Pohybujeme se v tom pravděpodobnostním světě. Můžeme generovat podle popisu, tady tohle bylo vlastně jako vstup byly abstrakty jednotlivých filmů a cílem bylo vygenerovat plakát, takže do nějaké míry to odpovídá. Myslím, že rafťáky jste možná viděli, takže tušíte, že to je o nějakých mladých mužích, co jsou na vodě. Můžeme vygenerovat i věci, které nejsou realistické. Jo? To znamená, že jako prasátko, teda koťátko s prasečím ocáskem není, ale mimozemštěny taky nikdy nikdo neviděl, ale dostává to docela reálné obrázky, ale přiznejme si, u toho koťátka s ocáskem víme přesně, co chceme a to jsme nedostali. Tady prostě chceme nějakého mimozemštěna, takže nějakého dostaneme a jsme s ním spokojeni. Jo? Tady arktická liška. Myslím si, že vycházení z těch sketchů pro mnohé úkoly je docela dobře použitelné, ale říkám, někde se nám to zvrhne, protože tohle není asi to, co bychom tam v tom fantazijním světě chtěli dostat. No a pokud se vrátím, jestli si vzpomenete, na začátku jsem měla ukázku toho mořského zálivu, kdy vlastně jsem potřebovala odstranit ten dům, co tam překážel, tak teď například aplikace RealFill má možnost, jo, a teď to asi nebude fungovat, nevím. Vidíte to video, co tam jde? Ano, no, teď se spouští, jo. No zatím nevidíme, jo, ale spouští jo, se. Jo, takhle, jo, dobrý, já jsem si neuvědomila, že to mám bokem. No jde o to, že vstupem je několik fotografií dané scény a vy si vlastně z toho vygenerujete hezký obrázek, jo. Obrázek, který nebyl vyfocen ani s jednou tou fotografií, ale vlastně z kousku té scény vytvoří něco, kde odstranit, co tam nechce, máme tam celého toho kluka a je to vlastně, jako byste si z těch fotografií vytvořili 3D model a z toho potom udělali ten screenshot nebo nějaký jako fotografii toho, nějaké té jedné konkrétní scény. A teď teda nevím, jak se tam vrátí. Tady. Takže tohle je možnost, jak třeba, když si budete zpracovat fotografie z dovolené, tak jak si udělat ty ideální snímky. Umí to generovat ilustrace, my jsme dělali nějaké přednášky i pro abstraktní pojmy. Jo? Tady byla idea udělat ilustrační obrázek pro dyslexii, tak tím, že to je textový model, tak ví, co to je dyslexie a tímhle způsobem se snažil
vygenerovat nebo reprezentovat to, co to znamená, když má někdo dyslexii. A zase to mi pravděpodobně nehodí. No a jsou aplikace třeba DragGun, který nám umožní s těmi objekty ve scéně pracovat, jako by to byly 3D objekty. Jo? To znamená, já si zadám koncovou a nebo počáteční a koncový bod a dostanu prostě psa koukajícího jiným směrem. Tohle bylo generování. Na druhé straně máme analýzu obrazu. Řeknu vám, že z pohledu člověka, který poslední 20 let vyvíjel metody, které se snažili pochopit, co ve snímku je, to znamená analyzovat, co tam vidíme. Tady pro srovnání je září 22, jo, tohle je chyba, tak tu text. A tahle fotografie byla, to znamená, snaha je popsat video nějakým slovním popisem. A tahle fotografie byla popsána jako, že tam je muž a žena běžící po pláži. Jo? Což rozhodně teda všichni asi poznáme, že muž a žena to není a rozhodně neběhají. Když vemu ten stejný obrázek nahraný do GPT-4, tak to funguje výborně. Jo? Tady to samé. ChatGPT vám vygeneruje podrobnější popisy. Zase může se vám to k něčemu možná hodit v práci, nevím, ale asi si dovedete představit, že pro nějaké třeba situace, kdy máte velkou databázi fotografií a chcete něco vyhledávat, tak a chcete zadávat to vyhledávání v textové podobě, tak tohle je úžasná funkcionalita. A je to všechno na bázi vlastně normální lidské komunikace, žádné programování. Současný nejnovější model, ta čtyřka s tím modem Vision, což jakoby je že, vidění, tak dokáže, vlastně vy mu dáte obrázek něčeho a on v kombinaci toho, že analyzuje obraz a ještě má přístup k těm znalostem, které jsou v něm zakódovány, tak nejenom ví, že to je mince, ale ještě prostě řekne, že tam je Abraham Lincoln a že prostě to je Penny. Jo, tady je kus pneumatiky, kde dokáže přečíst tady ty čísla, které v podstatě jsou nečitelné pro lidské oko. Já jsem sama měla v zahraničí půjčené auto a když jsem chtěla čepovat benzín nebo naftu, nebyla jsem si jistá, tak jsem vyfotila mobilem a dala do ChatGPT fotku to, co máte u nádrže, že jo, ty kódy E10, E12 a můj dotaz byl, jestli tam teda mám nalít benzín nebo naftu a tak mi odpověděl, že E10, E12 je benzín a nalila jsem benzín a odjela jsem. Takže je to, velmi to přibližuje nejenom zpracování obrazu, ale i jako tu návaznou znalostní expertízu běžným uživatelům. Můžeme generovat virtuální snímky, zase nás to vrací k té pravdivosti. Můžeme upravovat scény, aby v okamžiku, kdy já tam vlepím nějaký jiný plakát, aby to celkově vypadalo, to je spíš pro nějaké marketéry nástroj. Můžeme rozpoznávat, co tam v té scéně se asi tak odehrává, nejenom popisem, ale že nám to detekuje ty objekty, protože to předtím nám to popsalo, ale neřeklo přesně, kde co je. Teď dostáváme vlastně takzvané bounding boxy nebo obdélníky, které nám označují, že tady je pravděpodobně kola, tady má pásek, tady je popcorn a tak dále. Můžeme rozpoznávat, o koho se jedná. To je velmi taková kontroverzní použití. Já se k těm právním věcem nasazování analýz obrázku ještě dostanu. A nejenom, že můžeme rozpoznávat nebo analyzovat obrázky, ale můžeme vlastně ho donutit, aby ještě sám se uvědomil, jestli všechno to, jak to zanalizoval, je správně. Já jsem dělala takový experiment, tohle je pracovní list do zeměpisu od mé dcery. Vidíte, že ten je takové mírně chaotické. No a ChatGPT mi teda řekla, že se jedná o Afriku, vyextrahoval mi z toho jednotlivé pojmy, to znamená státy, města, ostrovy a tak dále. A všimněte si, že v kategorii hory má tady Drážďany, jo? Což jako asi všichni tušíme, že žádné hory Drážďany v Africe nejsou. Takže můj následný dotaz byl, jestli by dokázal zkontrolovat, jestli tam není něco špatně, protože je to v Africe a neřekla jsem, co je špatně, jenom jsem řekla, ať si to zkontroluje. No a pokud najde něco špatně, tak ať to vypíše ve tvaru, že je potřeba opravit něco a má se to opravit následným způsobem. Jo?
A odpověď byla taková, že se to pokusí vyřešit. Našel, že tam je chyba v Drážďanech, že navrhuje, že to jsou Dračí hory, což teda je pravda, tam bylo i napsané Dračí hory. A vysvětlil, že teda je to Afrika, že tam Drážďany asi nebudou a že to budou asi Dračí hory. A že ostatní vypadá správně, protože to jsou známá místa v Africe. Jo, takže tohle je, jako nevím, kdo z vás je ve fázi, že má malé děti, které nosí z první, druhé třídy nebo třetí třídy spoustu takovýchhle pracovních úloh, kde se musí něco složitě potom kontrolovat, no tak dneska si to můžete vyfotit, nacpat to do ChatGPT a on vám to automaticky, ten obrázek vlastně je schopen zanalyzovat a vyhodnotit. Tady zase historická fotografie, kdy nevím, jestli vy poznáte, o co jde, je to jako správně popsané, jsou tady lidi na lodi, že jo, nějaké budovy a pravděpodobně říká, že to je ve střední nebo východní Evropě. Pokud si budu nárokovat to, aby navrhl název města, kde je největší pravděpodobnost, že to mohlo vzniknout. A dodávám, že mi na tom záleží. Jo? Jako, když jsem to nedodala, tak se mnou nebavil, nedodala to řešení. Když jsem řekla, že mi na tom záleží, tím jsem jakoby zvýšila nutnost toho, že má teda něco vyplivnout, tak dodá, že teda to vypadá na Budapešť, což Budapešť opravdu je. Jo? Takže mluvíme s ním lidskou řečí a je schopen zjistit něco, co většina z vás, pokud v Budapešti nebyla, navíc ještě jak je to černobílé, tak to docela mate, to tu mám víckrát. Existují tooly, nástroje pro to, aby vám třeba přepsali, co se děje ve videu. Je to velmi, jako YouTube to zavádí, všichni to zavádí. Já jenom tady bych chtěla upozornit na jednu věc, že tady je takové video, ve kterém spolu hovoří dva plyšáci a jenom chci kousek, aby bylo slyšet, že spolu... Jo, je to rozhovor Karla IV. A Jana Lucemburského, takže to tady správně shrne, jako říká, o čem mluví. Všechno to jde výborně, dokonce tam dává historické úvahy o tom, jako, že kdo je Karel IV., kdo je Jan Lucemburský a podobně. Akorát celé je to postavené na tom, co oni říkají. Jo? To, že to mluví dva králíci, tam vůbec nezazní, protože pracuje jenom s tou zvukovou stopou. Takže nástroje jsou výborné, ale to, že vám někdo říká, že existují nástroje na perfektní přepis toho, co se děje ve videu, tak to není úplně pravda, protože oni zaznamenávají to, o čem se ti lidi mluví, což je velmi užitečné, jo, pro různé videa je to velmi užitečné, ale kdybychom se chtěli doptávat na video dvou plyšáků, tak to prostě nepozná, že to jsou dva plyšáci. Pokud byste chtěli hledat nebo najít prostor, kde jsou linky s odkazy na různé AI, na bázi umělé inteligence založené nástroje, tak tohle je jedna z možností, ale říkám, je toho miliony, vrhá se do toho spousta lidí produkuje spousta nástrojů, je poměrně těžké se v tom zorientovat. Myslím si, že když byste začali chatbot 3,5 je zadarmo, na mobilu s tím můžete i mluvit i s tou verzí zadarmo, ale neumí to generovat a zpracovat obrázky. Vřele doporučuji to vyzkoušet, pokud ještě někdo neskusil, a celé bych to uzavřela. Můžu se zeptat, já tady nemám hodinky, kolik mám ještě času? Někdo? No tak zhruba jo. Teda 15-20 minut ještě. Jo, dobrý, tak to jo, tak akorát vyjde, jo. Takže já bych chtěla upozornit na několik věcí, když byste s takovýmihle generativními nástroji pracovali, tak co tam vlastně hrozí. Jedna věc, možná jste zaslechli, že ty sítě často halucinujou, nebo ty nástroje často halucinujou, což teda představuje ten obrázek vpravo. Tady vlevo vidíte záznam nějaké knížky, jakože z Amazonu. Má to perfektní strukturu, všechno odpovídá, akorát, že žádná taková knížka neexistuje. Jo? V dnešní době už třeba z okolností ty chatboty výrobci na tom výrazně zapracovali a jak si donutit, aby něco halucinoval, už je velmi těžké. Navíc verze 4 má přístup na internet, takže si to i ověřuje, nebo je tam velmi reálná šance, že ty data jsou opravdu pravdivá.
Na druhou stranu, v okamžiku, kdy budete generovat obrázky, tak do dneška se v těch nástrojích můžou objevit takovéto věci. Jo, vidíte vpravo, že úplně to nesedí anatomicky. To vlevo zadání pro generování obrázku bylo, že rybář, který chytil lososa, jo, což asi všichni budeme souhlasit, že to není úplně to, co jsme si představovali pod obrázkem rybáře s lososem. Právní věci svázané s aplikací sítí a nástrojů na nich postavených je velmi živé téma s velmi nejistými závěry, protože jednak se to celé hrozně rychle vyvíjí a jednak bych řekla, že jako rozhodovat v okamžiku, kdy vznikne třeba nějaká fotografie upravená pomocí umělé inteligence, nebo naopak vy si vygenerujete pomocí umělé inteligence obrázek, který potom vy sami upravíte ve Photoshopu, takže tam je i ten váš vklad, tak rozhodnout, jestli jako máte nebo nemáte právo ho prodávat nebo vydávat za svoje dílo, je velmi složité. Ve Spojených státech byl závěr jeden u soudního dvora, že nic, kde ta generativní umělá inteligence byla použita, na to nelze aplikovat copyright. Když budete generovat třeba věci na Midjourney a tak dále, tak všechno, co vygenerujete, patří firmě Midjourney. Takže není to úplně, ne že by to lidi neprodávali, to neříkám, ale jako myslím si, že asi do právních sporů to nepůjde. Spousta firem se rozčiluje, že třeba takových těch mediálních domů, které mají image banky, že vlastně jim nezákonně na jejich datech trénovali jiné modely, ty svoje tooly. Takže například firma Getty Images, která má spoustu fotografií, tak se jednak s nima soudí a druhá sama teď trénuje model, který je postavený jenom na jejich fotografií, takže pak to bude legální. Pokud budeme mluvit o, tady je TikTok, firma Steam, to pro počítačové hry, nebo i Amazon Kindle, kde můžete prodávat vlastně svoje literární díla, tak řeší ten problém tak, že říkají, že všechno, co tam vy dodáte, tak vy máte povinnost říct, jestli to bylo AI generované nebo AI modifikované, nebo že, jestli tam prostě v nějaké fázi toho vzniku AI pomáhala. A řekla bych, že se vlastně jakoby zříkají zodpovědnost za to, že oni by to měli poznat, ale vás nechají to dát ten statement a potom v případě nějakých soudních sporů řeknou, no ale vy jste prostě lhal, takže obracejte se na tvůrce a my za to nemůžeme. Při 14 dny se během jednoho týdne podepsali v Americe ten Executive Order on Safe, Secure and Trustworthy AI, což je velký dokument, Biden podepsal, ale fakticky, když se podíváte do detailů, tak tam ve velké míře je stanoveno, že do nějakého roku XY se musí tohle kodifikovat a do jiného tohle. Není to tak, že by teď přesně už vydali konkrétní pravidla, jak se s tím bude nakládat. Je to Evropský AI Act, taky vlastně jde spíš směrem do budoucnosti, má teoreticky začít platit roku 2026. Obecně všechny ty snahy to regulovat nebo nějakým způsobem řešit legislativní stránku adresují primárně tady tyhle ty čtyři body. Jednak AI vytvořený obsah, jo, co s tím, i co s trénovacími daty. Velmi často jsou trénovací data použita ze zdrojů, které nejsou třeba úplně legálně dostupné, dejme tomu. A myslím si, že ti, kteří natrénovali doteďka, tak mají obrovskou výhodu, protože dneska už to vlastně je potřeba, nebo bude potřeba brzy prokazovat, kde jsme ty trénovací data vzali, jestli jsou legálně pořízaná, navíc jestli nemají v sobě nějaké biasy, jo, jestli tam prostě je dostatek mužů, žen a tak dále a tak dále. No ale na druhou stranu nechceme, aby vznikaly metody založené na umělé inteligence, které třeba slouží k odvozování emocí nebo odvozování nějakých informací o barvě pleti, rase a tak dále. A obecně se je snaha vynucovat to, že pokaždé, když budete interagovat s nějakou umělou inteligencí, tak byste měli vědět, měli byste být informováni, že to není člověk, ale že to je umělá inteligence. No a samozřejmě nadále platí to, že takový ten klasický problém, že když bude něco, co bude řídit umělá inteligence, třeba auto, a něco se stane, tak kdo za to může, kdo je právně postižitelný. Tenhle problém, nebo tahle problematika zůstává nadále. Abych nekončila úplně negativně, nebo ne, že by tohle, co teď ty dva slidy, co řeknu, budou pozitivní, ale
Obecně ten obrovský rychlý rozvoj umělé inteligence v poslední době vlastně lidské chápání toho rozvoje naráží na to, že lidé obecně mají tendenci přeceňovat vliv technologie v krátkodobém horizontu a podceňujeme, kam to může všechno spít v dlouhodobém horizontu. Je to tenhle a další slide je jeden dva ze sedmi hříchů ohledně odhadu toho, jak se AI bude vyvíjet do budoucna. A možná ještě víc než tenhle slide, který je takový trošku, řekla bych, příliš filozofující. Ilustrace je GPS, která když vznikla, tak si bylo to v rámci americké armády a nikdo si nemyslel, že to bude mít velké použití a dneska bez GPS se ani nehnem. Ale daleko věrohodnější hřích v uvozovkách je, že pokud ta technologie už pokročila, tak víceméně je nerozlišitelná od magie. Jo, ty obrázky ilustrují to, že kdyby jsme dali někde nějakým tam Ludvíkům 17. televizi, tak by to brali jako kouzlo. Na druhou stranu, když dneska vidím, jak mi GPT prostě odvodí toho Trumpa a odvodí, co vlastně tím ten autor obrázku myslel, tak mi to taky trošku skoro to kouzlo připomíná. No a co se týče nějakých shrnujících informací, není to jenom o obrázcích, ale o obrázcích to platí taky. Všechno je to postavené na těch trénovacích datech. To je tady ukázáno, že jich musí být moc a ještě navíc by měly být anotovaná. Proto v těch obrázcích a nedej bože ve videích se to vyvíjí pomalu, protože anotovat videa je daleko složitější než anotovat text. Naše republika má tu nevýhodu, že mluvíme česky z pohledu umělé nebo metod aplikací chatbotů založených na umělé inteligenci, protože velké části těch korpusů nebo těch trénovacích dat, co jsou použity, jsou anglické, takže v češtině někdy je výhodnější svoji otázku nebo zadání přeložit do angličtiny, pracovat v angličtině a pak se vrátit do češtiny až s výsledkem. No a ty poměrně nepochopitelný výskyt hamburgeru na tomto slajdu. Tím chci ilustrovat, že když použijeme špatné suroviny, tak dostaneme špatný výsledek. Když té sítě budeme trénovat na špatných datech, tak to, co nám to bude dávat, prostě nebude to, co chcem. Můžu to ilustrovat třeba příkladem, kdy firma Mayo Clinic, nemocnice v Americe, řetězec nemocnicí, vlastně si trénuje v současné době svůj velký jazykový model, který je trénovaný na lékařských učebnicích, to znamená potom ty odpovědi a debaty s ním budou postaveny na datech z učebnic. Nebude to postaveno na prostě terabajtech textů vytažených z internetu, kde každý víme, že se může vyskytnout úplně cokoliv. No a zakončila bych, byť jsem říkala, že videa ještě neumíme, tak tady je ukázka AI generovaného videa, myšleno zadání textové a z toho vzniká vlastně takovýhle poměrně kvalitní video. Na druhou stranu, všimněte si, že tam nikde neběhají žádní lidé, moc se tam nepohybují. Je to spíš, jsou to takové ty právě 2,5D scény, které vypadají úžasně. Vlny umíme, sníh umíme, vítr umíme, ale my prostě přesně víme jako lidi, jak vypadají lidi, když se hýbou. Takže když to potom se hýbe špatně, tak nám to hrozně vadí. Když ta voda se nehýbe úplně přesně, jak by se měla hýbat, tak nám to zas až tak vadit nebude. Takže není to tak, že bychom z videí neuměli nic, ale ještě z toho prostě Tenet film, Tenet, jestli víte, o čem mluvím, tak nenatočíme. No a tímto bych chtěla popřát firmě GPT, respektive chatbotu GPT, všechno nejlepší do dalšího roku a dalších let. Doufejme, že všechno se bude odehrávat v takovýchto pastelových hezkých barvách, že se nesplní ty predikce, že nás to sežere a že tady budeme mít Skynet z filmu Terminátor. Ale na druhou stranu bych chtěla upozornit, že AI nás nepřipraví o práci, o práci nás potenciálně připraví lidé, kteří s tou AI budou umět pracovat. To znamená spousta kognitivní manuální práce, to znamená takové, co není úplně kreativní, super,
ale je to založené na prostě práci s texty, generování textu a tak dále, tak to se poměrně snadno těmi AI systémy dokáže nahradit. Takže bych vám všem chtěla popřát hodně štěstí s generováním ať už obrázku nebo analyzováním obrázku, ale obecně bych vřele doporučovala, aby pokud někdo z vás ještě tohle neskusil, tak aby si to začal zkoušet, protože to bude součástí našich životů, pokud teda samozřejmě se nestane nějaká úplně nečekaná věc. Takže děkuji za pozornost. Já tady ukončím tu prezentaci a vrátím se k vám.